Vítej u Kudrnu, vítá tě crew. Chceš jet do světa, no jasně, že tu. Jsem boss, mám plán, všechno jde hladce, dokud nezjistím, že místo ve stanu spí v chetce. Běhám a řeším, jsem v jednom kole. Klid? Možná za 20 let někde v dole. Kalendář plnej, meetingy, hovory. Já už ale chci vytáhnout pohory. Lidi myslí, že máme v kanclu pohodu. Realita ne, fakt nečtu si čtvrtou dohodu. Chcete do světa v klidu, mám to v plánu. Rezervace trasy, každej má svou stranu. Průvodce, na starost máme taky. Na zájezdu rozeženou mraky. Instagram, Facebook, TikTok, Reels. Jsme ti, co tvoří top travel feels. YouTube, LinkedIn, SEO posty. Nechceme průměr, chceme mít skvosty. Lidi si myslí, že jen fotím hory. Realita, deadliny, PPC, story. Kudrna crew, jsme všichni ready. Na výletě v práci my nemáme steady. Kudrnovitost, to je náš dar. S náma bude tvůj trip vždycky 5 star. Helmy, feratový sety, kuchyně, lodě. Manažer skladu nikdy nepošle tě k vodě. Mám tady batohy, stany, hrnce v řadě. Balím jak ninja, i když jsem ve skladě. Hledám a hrabu, skoro to mám, ale nenašel jsem nějaký starý rám. Letenky busy, trajekty známe. Když něco padne, hned plány B máme. Časy a spoje, všechno jde hladce. Cože mluví někdo o nějaké zkratce. Telefon zvoní od rána do večera. Ano, narazil si na dispečera. Odpovíme s přehledem na všechna přání. Popá 9 až 17 kmání. Počasí na objednávku, slunce i v duši. Nejenom dnes nám to takto sluší. Jsme všichni ready, na výletě v práci my nemáme steady. Kudrnovitost, to je náš dar, s náma bude tvůj trip vždycky 5 star.